Dobrý den, Taši Dele. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Tibetané oslavili v únoru tibetský nový rok, Losar, a proto vám nyní přinášíme přehled 10 hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlamovi a tibetské exilové vládě za uplynulý rok 2022. Toto jsou hlavní události uplynulého roku. Jeho svatost Dalajlama po pandemii znovu veřejně vystupuje. Komunistická strana Číny přitvrzuje politiku systematické asimilace v Tibetu. V Tibetu nadále dochází k svévolnému zatýkání, zadržování a úmrtí ve vazbě. Tibetští političtí vězni umírají následkem mučení ve věznicích a detenčních centrech. Čínská politika boje s COVID-19 ohrožuje životy Tibeťanů v Tibetu. Ústřední tibetská správa vede rozsáhlé advokační kampaně. USA, Kanada a Japonsko přijali usnesení na podporu Tibetu. Vlády, lidskoprávní skupiny a zákonodárci činí Čínu odpovědnou za porušování lidských práv v Tibetu. Ústřední tibetská správa zahájila digitální transformaci. Podporovatelé Tibetu po celém světě jsou plní elánu. Po ústupu pandemie COVID-19 počátkem loňského roku jeho svatost Dalajlama obnovil své veřejné aktivity. Setkání s lidmi a cesty po Indii v duchu prosazování míru a soucitu. Při příležitosti svých loňských 87. narozenin obdržel jeho svatost Dalajlama přání od světových vůdců a významných osobností z celého světa ve formě dopisů, videí či blahopřejných tweetů. Jeho svatost Dalajlama loni zahájil své první veřejné vystoupení po ústupu pandemie 15. dne tibetského nového roku v klášteře Tsuklak-Hang v indickém Sikkimu. Tento den je dnem zázraků, kdy Buddha prováděl zázraky, aby získal důvěru svých následovníků a zajistil si jejich oddanost. Jedno z nejvýznamnějších loňských setkání jeho svatosti Dalajlámy bylo se zvláštní koordinátorkou pro tibetské otázky vlády Spojených států amerických Uzrou Zeaovou. Během této schůzky jeho svatost Dalajlama řekl, že navzdory maximálnímu úsilí se Čínské lidové republice nepodařilo získat tibetský lid a změnit jeho myšlení a že se naopak rychle mění myšlení samotných Číňanů. Když se objevily zprávy o tom, jak Tibetané trpí v důsledku špatných postupů čínské komunistické strany v boji s covidem, jeho svatost Dalajlama zaslal Tibeťanům v Tibetu poselství naděje a modlil se za ně. V loňském roce byla jeho svatosti Dalajlamovi udělena v Indii Šivanandova cena za mír a nejvyšší ladacké vyznamenání. Jeho svatost Dalajlama vystupoval na významných konferencích, seminářích, prezentacích knih a na akcích vzdělávacích center. V indické Dharamsale slavnostně otevřel Dalajlamovu knihovnu a archiv. Diskutoval o mysli, mozku a vědomí se členy institutu Mind and Life, komunikoval s mladými vůdci a budovateli míru na summitu americké nadace pro mír a soucitné vedení a požehnal Monlamovu velkému tibetskému slovníku. Jeho svatost Dalajlama strávil loni v létě přes měsíc v severoindickém Ladakhu, kde navštěvoval mešity, kostely a kláštery, dával učení tisícům věřících, přednášel, debatoval se studenty a slavnostně otevřel několik vzdělávacích center. Koncem loňského roku se v indické Bodhgaji, v místě, kde dosáhl Buddha osvícení, shromáždili desítky tisíc věřících, aby viděli jeho svatost Dalajlamu a poslechli si jeho učení. Jeho svatost vzdal úctu chrámu Mahabodhi, přednášel, zahájil program mezinárodní výměny buddhistů v pálíštině a sanskrtu a požehnal základní kámen Dalajlamova centra tibetské a indické starověké moudrosti. Navzdory řadě veřejných angažmá se jeho svatost Dalajlama také setkal s profesory a studenty z nadace Salvan Education Trust a přednesl inaugurační přednášku v Novém Dillí. Jeho svatost Dalajlama se těší výbornému zdraví a znovu potvrdil svůj plán dožít se více než 100 let, aby mohl plnit přání svých oddaných věřících a zejména tibetského lidu.
Podle zpráv obdržených z Tibetu zesílily v loňském roce systematické represe komunistické strany Číny, omezující kulturní, jazyková a vzdělávací práva Tibeťanů. Zprávy kanadské organizace Citizen Lab a americké Human Rights Watch popisovaly systematický hromadný sběr DNA v Tibetu za účelem vybudování systému plošného sledování. Zvláštní zpravodajové OSN zaslali Číně společné sdělení, v němž poukazují na omezování tibetských vzdělávacích, náboženských a jazykových institucí, které jsou v rozporu s právem na vzdělání, kulturními právy, svobodou náboženství nebo přesvědčení a dalšími právy Tibeťanů. Odborníci zdůraznili, že systém internátních škol v Tibetu je rozsáhlým programem pro asimilaci Tibeťanů do většinové čínské kultury. Dva američtí zákonodárci, senátor Jeff Merkley a poslanec Jim McGovern, předseda a spolupředseda nadstranické a dvoukomorové výkonné komise amerického kongresu pro Čínu, požádali vysokého komisaře OSN pro lidská práva, aby prošetřil zprávy o násilném oddělování tibetských dětí od rodičů a tvrzení, že tyto praktiky představují vážné porušení lidských práv a likvidaci tibetské kultury a jazyka. Tibetští rodiče byli nuceni na různých místech v Tibetu navštěvovat semináře zaměřené na čínskou politickou indoktrinaci. V reakci na zprávy, že čínské úřady provádějí masový sběr vzorků DNA po celém Tibetu, napsali členové Meziparlamentní aliance pro Čínu 15 světovým zákonodárcům a vyjádřili hluboké znepokojení nad čínskou politikou, posilování dohledu nad menšinami, včetně velkého počtu dětí bez jejich souhlasu. Představitelé výkonné komise amerického kongresu pro Čínu také zaslali dopis jménem obou politických stran generálnímu řediteli společnosti Thermo Fisher Scientific Marku Kasperovi. Dotázali se na zapojení jeho společnosti do dodávek přístrojů pro analýzu DNA policii v Tibetu. V loňském roce se nadále objevovaly zprávy o rostoucích represích a porušování práv v Tibetu. Organizace Freedom House opět označila Tibet za nejméně svobodnou zemi na světě. A to již 2 roky po sobě. Jen několik dní před 87. narozeninami jeho svatosti Dalajlámy, které slaví 6. července, zveřejnil Úřad veřejné bezpečnosti v Lhase výzvu slibující vysokou odměnu ve výši 300 000 čínských juanů, téměř 1 000 000 korun, za nahlášení Tibeťanů zastávajících odlišné názory a provozujících aktivity podporující nezávislost, což je považováno za trestné činy ohrožující bezpečnost státu. Počátek roku byl poznamenán 3 známými případy sebeupálení Tibeťanů na protest proti útlaku čínské vlády. Tsewang Norbu byl 25letý tibetský zpěvák populární hudby, který se údajně upálil před palácem Potala, zatímco 81letý Tamphun se upálil před policejní stanicí poblíž kláštera Kirti v Gnavě. Další osoba, jejíž jméno ani pohlaví není známo, se upálila v tradiční tibetské provincii Kham. Čínská vláda zintenzivnila postihy tibetských intelektuálů a spisovatelů prostřednictvím věznění včetně dlouhých trestů následujících po měsících tajného zadržování na základě obvinění ze separatismu. A to pouze za to, že se hlásili ke své národní identitě a usilovali o uplatňování základních práv na ochranu tibetského jazyka a kultury. 6 tibetských spisovatelů a aktivistů bylo obviněno z podněcování k separatismu a ohrožení státní bezpečnosti a odsouzeno k trestům odnětí svobody až na 14 let v Karze ve východním Tibetu. Monlam Gyatso, mnich, spisovatel a učitel z vesnice Raktam, byl odsouzen ke 3 letům vězení. Podle Tibetského centra pro lidská práva a demokracii byl 48letý tibetský spisovatel Rongvo Gendun Lode odsouzen ke 4 letům odnětí svobody a ke 2 letům zbavení politických práv. Další Tibeťan, 34letý spisovatel, byl údajně odsouzen čínskou vládou ke 4 letům a 6 měsícům vězení za podněcování k separatismu. Tibetský spisovatel a učenec z kláštera Rongvo byl počátkem roku 2021 svévolně zatčen čínskými úřady. Od té doby je údajně v čínské policejní vazbě.
Tibetský mnich z kláštera Kirti byl čínskými úřady loni v říjnu odsouzen ke 2 letům a 6 měsícům vězení. V červnu a v červenci byly zadrženy 2 tibetské sestry z Amda, poté co byly obviněny z přechovávání portrétů jeho svatosti Dalajlámy ve svém domě. 2 mniši z kláštera Barong v Karze byli odsouzeni za držení fotografií jeho svatosti Dalajlámy. Podle Tibetského centra pro lidská práva a demokracii odsoudili čínské úřady 45letého tibetského podnikatele a filantropa z Nakču k 18 letům vězení za vykonstruované obvinění z podněcování k separatismu. 36letý tibetský mnich z Tibetské buddhistické univerzity Congon z tradiční provincie Amdo je zadržován čínskou vládou déle než rok bez rozsudku. Univerzitní student a jazykový aktivista byli odsouzeni za kontakty s tibetskými exulanty a za separatistické činy. Čínské úřady údajně odepřely rodinné návštěvy uvězněnému tibetskému mnichovi Rinchen Cultrimovi, který si po tajném procesu odpykává 4,5 roku ve vězení. Byl také nucen podstoupit vlasteneckou výchovu a těžký žalář. Původně byl zatčen čínskými příslušníky Úřadu veřejné bezpečnosti v Ngavě v roce 2019. Čína ho obvinila z politické aktivity na sociálních sítích. V důsledku krutého mučení a odpírání potřebné lékařské péče přišlo i v loňském roce o život mnoho tibetských politických vězňů. Někteří zemřeli okamžitě po propuštění z vězení a další po několika měsících či letech. Ctihodný 5. Choktul Dava Rinpoche údajně zemřel 30. ledna 2022 ve věku 86 let. Jedna z nedávných zpráv zmiňuje 56letého Geshe Phende Gyaltsena, který zemřel v policejní vazbě v okrese Lidhang. Zdroje informovali o úmrtí bývalého tibetského politického vězně Jigme Gyatsa ve věku 56 let. Jeho zdravotní stav byl špatný od propuštění z vězení v roce 2016. Podle listu Tibet Times 2 Tibetané z tibetské autonomní prefektury Karze zemřeli v čínské policejní vazbě 26. srpna a 28. září loňského roku. Ngodup Tsering byl zatčen čínskou policií za údajné doručování jídla do domova pro seniory. Následně byl vyslýchán a ubyt k smrti na místní policejní stanici. Další tibetský mnich a politický vězeň známý jako Tenga, který byl vězněn dlouhých 6 let za vykonstruované politické zločiny, zemřel počátkem tohoto roku na následky dlouhodobých zranění z čínské policejní vazby. Špatné řízení tzv. Politiky nulového covidu vedlo ke katastrofálnímu porušování lidských práv a odpírání základních práv, včetně potřebné lékařské péče v Tibetu, východním Turkestánu a v Číně. Mnoho Tibeťanů bylo zatčeno za protesty proti vládní politice a za šíření informací o náhlých uzávěrách, hrozném stavu karanténních zařízeních a špatných životních podmínkách během pandemie. Lidskoprávní organizace ohlásily 5 případů sebevražd Tibeťanů, vyvolaných nesnesitelnými podmínkami v karanténních zařízeních jen v hlavním městě Tibetu Lhase. Ve Lhase vypukly masové protesty proti přísným covidovým omezením, které vedly k zadržení asi 20 obyvatel. V provincii Sichuan byli zatčeni mladí Tibeťané, kteří protestovali proti covidovým opatřením. Aplikace Gangyang, platforma pro krátká videa, která je populární aplikací pro sdílení videí v tibetštině, náhle oznámila ukončení provozu údajně z finančních důvodů. Tibetské centrum pro lidská práva a demokracii ohlásilo diskriminační zacházení a svévolné zadržování Tibeťanů v Tibetu. Tibetská exilová vláda Kašak a tibetský exilový parlament v loňském roce podnikli masivní kampaň na podporu Tibetu, která zahrnovala setkání se světovými vůdci, zákonodárci a aktivisty z celého světa. Krátce po návštěvě Sitonga Pempi Tseringa ve Washingtonu, kde se setkal s americkou zvláštní koordinátorkou pro tibetské otázky Uzrou Zeyaovou, s předsedkyní sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiovou, s členy kongresu a úředníky amerického ministerstva zahraničí, přivítal Siťong Uzru Zeyaovou v Dharamsale na 2denní návštěvě.
Siťong Pempa Tsering vedl vládní a parlamentní delegace na zahraničních návštěvách a apeloval na světové vůdce a zákonodárce zemí, jako jsou Spojené státy americké, Kanada, Německo, Francie, Česká republika, Nizozemsko, Švédsko a Spojené království, aby napomohli co nejdřívějšímu vyřešení čínsko-tibetského konfliktu a vyvíjeli tlak na komunistickou stranu Číny, aby ukončila hrubé porušování lidských práv v Tibetu. Delegace ústřední tibetské správy vedly kampaň za propuštění tibetských politických vězňů, včetně 11. Panchen Lamy, a vyzvali svět, aby věnoval pozornost zhoršujícímu se stavu životního prostředí v Tibetu. Více než 100 účastníků zastupujících 28 zemí se zúčastnilo 8. světové parlamentní konference o Tibetu ve Washingtonu, kterou uspořádal tibetský exilový parlament s podporou amerického kongresu. Senátoři a poslanci z různých zemí, odborníci a aktivisté jednali o různých otázkách, kterým dnes Tibet čelí. Americký kongres přijal rezoluci, která uznala čínsko-tibetský konflikt za nevyřešený konflikt, který vyžaduje okamžitou pozornost. Zákon o podpoře řešení konfliktu mezi Tibetem a Čínou usiluje o posílení dlouhodobé nadstranické politiky USA na podporu dialogu tím, že zajistí, že tato politika bude vycházet ze zásad mezinárodního práva a bude správně odrážet povahu konfliktu mezi Tibetem a Čínskou lidovou republikou. Kanadská dolní sněmovna jednomyslně přijala rezoluci podporující čínsko-tibetský dialog. Podobnou rezoluci přijal i japonský parlament. Výkonný výbor amerického kongresu pro Čínu poprvé uspořádal v kongresu slyšení, na kterém vystoupili výzkumní pracovníci a historici. Vlády různých zemí, lidskoprávní skupiny, poslanci a řada organizací vyzvali čínskou vládu, aby respektovala lidská práva Tibeťanů a zastavila pokračující hrubé porušování lidských práv v Tibetu. 6 držitelů zvláštních mandátů OSN vyjádřilo obavy a povolalo Čínu k odpovědnosti za zatýkání, zadržování a nucené zmizení tibetských spisovatelů, hudebníků a učitelů. Americká komise pro mezinárodní náboženskou svobodu ve své výroční zprávě za rok 2022 označila Čínu spolu s dalšími zeměmi, jako je Afghánistán, Severní Korea, Pákistán, Rusko a Barma, za země vyžadující zvláštní pozornost. Skupina více než 40 expertů OSN ve společném tiskovém prohlášení zveřejněném před 50. zasedáním Rady OSN pro lidská práva vyzvala Čínu, aby se zabývala konkrétním a systematickým porušováním lidských práv a aby poskytla neomezený přístup nezávislým odborníkům. Výkonná komise amerického kongresu pro Čínu ve své výroční zprávě znovu zdůrazňuje navázání dialogu mezi čínskou vládou a jeho svatostí Dalajlamou. V loňském roce proběhla série konferencí, seminářů a setkání, která uspořádala ústřední tibetská správa v rámci svých prvních kroků směrem k digitální transformaci. Ústřední tibetská správa spustila systém elektronické evidence pro své úřady a zavedla online systém příspěvků na své fungování. Ústřední tibetská správa také svolala svou první konferenci tibetských IT profesionálů s více než 50 účastníky, uspořádala předběžné setkání k projednání iniciativy digitální knihovny a první setkání na téma rozvoje digitální strategie. Podporovatelé Tibetu po celém světě jsou plní elánu. Základní skupina pro Tibet v Indii zorganizovala v indické Kalkatě seminář, na kterém Siťong Pempa Tsering přednesl zahajovací projev. Semináře s názvem Porušování lidských práv v Tibetu Čínskou lidovou republikou se zúčastnil bývalý indický poslanec, národní ředitel základní skupiny pro Tibet a další významné osobnosti. Organizace Bharat Tibet Sang ve spolupráci s katedrou buddhistických studií Univerzity v Jammu uspořádali setkání Národního pracovního výboru se seminářem. Mexický kongres zahájil činnost parlamentní skupiny pro Tibet v mexické poslanecké sněmovně. Japonští poslanci z obou politických stran, kteří podporují otázku Tibetu, východního Turkestánu a jižního Mongolska,
oznámili vytvoření parlamentní komise, která bude sledovat porušování lidských práv čínskou komunistickou stranou. To byly zprávy Tibet TV. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že je budete sledovat i nadále. Tu Gdzie Che.